A závod do vrchu Krymska byl právě odstartován a vidíme, je neuvěřitelné. Je první, poslední. Přátelé, to není cílová rovinka, to je krpál, to je cílový kopec, kopcovitá, přátelé, to jsme tady ještě. Aj. Ano, přátelé, už to tady máme. Váňa by se za to nemusel vidět. Přátelé, musím okamžitě ukončit vysílání, krásný děk. Tohle asi nepochopil.